Česká poezie po roce 1945 Básníci socialistického realismu. V poezii převládla politická lirika oslavující komunistickou stranu Československa, proletariát, pracovní úspěchy nadšených budovatelů nového světa. Oficiální kritikou byly vyzdvihováni básníci, kteří bezvýhradně stotožnili s doktrínou socialistického realismu. Stanislav Neumann, píseň o lásce a nenávisti. Ivan Skála, Máj země. Josef Kainar Veliká láska, Český sen. Vítězslav Nezval, Stalin, Zpěv míru. Pavel Kohout, Verše a písně, Čas lásky a boje. Skupina básníků všedního dne. Ve druhé polovině 50. let měla dominantní postavení skupina básníků všedního dne. Formovali se kolem časopisu Květen, který začal vycházet v roce 1955. Časopis měl původně sloužit začínajícím autorům, ale lidé kolem redakce postupně vyhlásili vlastní osobitý program. Impulsem bylo náhodné spojení básně Josefa Brucknera, oda na sušení prádla a článku Miroslava Holuba, náš všední den je pevnina. Ze členy této skupiny patřili například Jiří Šotola, Miroslav Holub a Karel Šiktanc. Jiří Šotola, 1924 až 1989 ve zdejší bylo to v Evropě. Vězda Y. Miroslav Holub 1923 až 1998. Jeho poezie souvisela s povoláním v Biologickém ústavu Akademie věd. Odvíjí se v ní každodenní praktická zkušenost a vědecký postup. Poezie je přesná, jednoznačná, jasná, autorův styl je strohý. Denní služba jdi a otevři dveře, kam teče krev. Karel Šiktanc, 1928 až 2021 Hejnovské noci Adam a Eva Jak se trhá srdce Skupina básníků okolo časopisu Host do domu Ve druhé polovině 50. let působila také brněnská skupina básníků okolo časopisu Host do domu. Oldřich Mikulášek, 1910 až 1985 Hrajem táhne Prašivec Ortely a milosti Jan Skácel 1922 až 1989 Ve své poezii se opíral o lidovou moudrost a tradiční hodnoty, láska, domov, řád přírody, mravnost, čistota, hrdost, kamarádství. Byl srostlý s pozemskou realitou světa venkovského i městského, specificky brněnského. Jeho básnický jazyk byl prostý, úsporný, výstižný a sugestivní a používal volný verš. Studoval nejprve gymnázium v Břeclavi, odkud přešel do Brna, kde odmaturoval. Po maturitě pracoval jako uvadičkyně, ale ještě téhož roku byl vydán výnos o totálním nasazení jeho ročníku, v důsledku čehož musel odejít pracovat do Rakouska. Po druhé světové válce vystudoval filosofii na Masarykově univerzitě. Od roku 1948 pracoval jako kulturní referent Deníku rovnost a později přešel do literární redakce rozhlasu v Brně a do redakce časopisu Host do Domu. V roce 1969 byl Host do Domu zakázán a Jan Skácel jako jeho šef-redaktor nesměl publikovat. V této době publikoval v samizdatu a exilové literatuře. Kolik příležitostí má růže? Co zbylo z Anděla? Hodina mezi Psem a Vlkem. Smutenka. 60. léta. V podstatě neexistovala žádná oficiální literární skupina. Almanach Mladé víno Ivan Vernis, Petr Kabeš, Pavel Šrut experimentoval s literaturou. Beat Generation. Václav Hrabě, 1940 až 1965. Chodil na střední školu v Hořovicích a studoval český jazyk a dějepis na Vysoké škole pedagogické v Praze. Střídal různá zaměstnání, pracoval jako pomocný dělník, vychovatel na učňovském internátě, knihovník v městské lidové knihovně a také jako lektor poezie v časopise Tvář. Jeho tvorba byla úzce spojená s jazzovou a bluesovou hudbou. Osobně se setkal s americkým básníkem Allenem Ginsbergem a napsal s ním rozhovor. Tragicky zemřel v necelých 25 letech, když se nešťastnou náhodou otrávil oxidem uhelnatým. Stop Time. Blues pro bláznivou holku. Vísničkáři. Vísničkáři, což jsou autoři, kteří sami píšou texty, zhudebňují je a doprovázejí svůj zpěv hraním například na kytaru, vytvořili protestní písně, což jsou texty, které protestují proti režimu. Josef Kainar stříhali do hola malého chlapečka. Jiří Suchý Klokočí pro kočku. Jaroslav Hudka, Jaromír Nohavica, Karel Plíhal. Karel Kryl 1944 až 1994 Karel Kryl se narodil v rodině knih tiskařů, kteří vlastnili tiskárnu v Novém Míčíně. Tiskárna byla v roce 1950 komunisty zlikvidována a Karlovi byly před očima jeho rodiny zničeny tiskařské stroje. Karel Kryl původně chtěl být hřečířem, ale později se rozhodl věnovat hudbě a poezii. Jeho první vydanou písní byla Nevidomá dívka. První deska byla vydána půl roku po invazi vojsk Varšavské smlouvy do Československa a obsahovala titulní píseň Bratříčku Zavírej vrátka. Tvé odjel z Československa a v Německu zůstal dalších 20 let. Po návratu v roce 1989 byl zklamán politickým vývojem a zemřel v Mnichově. Samizdatová a exilová poezie Autoři, kteří nemohli oficiálně publikovat, byli součástí českého undergroundu, což bylo skryté, neoficiální až ilegální hnutí, kulturní, hudební a umělecká hnutí, subkultury a kontrakultury vymaňující se z hlavního proudu. Plastic People of the Universe Ilegální skupina představitelé českého hudebního undergroundu Scházeli se tajně na soukromých oslavách, měnili složení kapely a členové byli často vězněni. Duchovním otcem byl Ivan Martin Magor Jirous a texty psal Egon Bondy. Ivan Martin Magor Jirous 1944 až 2011 Vystudoval dějiny umění na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, ale pracoval jako stavební dělník a topič. Za svou organizátorskou a uměleckou činnost, kterou provozoval navzdory totalitní cenzuře, byl několikrát odsouzen k trestu odnětí svobody. Mládí nevykouřené Magor dětem Magorovi labutí písně Egon Bondy 1930 až 2007 Vlastním jménem Zbyněk Fischer Psal texty kapely PPU nezaměstnaný věznění pokus o emigraci do Rakouska. Vystudoval na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy psychologii a filosofii. Po roce 1989 odešel do Bratislavy, kde učil na univerzitě. Deník dívky, která hledá Egona Bondyho. Totální realismus. Pražský život. Jáchym Topol, 1962. Textař a zpěvá kapely vojáci, která vznikla v roce 1979 a jejím frontmanem byl jeho bratr Filip Topol. Miluju tě k zbláznění. Samizdatová básnická sbírka, realistický záznam banálního a bezútěšného života v době normalizace. Jiří Hásek Krchovský, 1960 Sarkasmus, ironie, dekadentní ladění Samizdatové básnické sbírky jako Procházka urnovým hájem, Bestiální něha, Zamilovaný dement